Přeji vám krásnou sobotu, vážení přátelé, vážení chcimíři a vítejte u vašeho oblíbeného pořadu Na kávě s Vojtěchem. Pevně věřím, že dnes máte více času udělat si dobrou kávu. Dnešní téma bude takové, řekněme, malinko filozofické, ale velmi potřebné, teda alespoň já ho jako potřebné vidím. A to je tenká linie mezi demokracií a demokraturou. Jistě si všichni vzpomenete na to, když Karel Kryl pořádal v prosinci roku 1989 koncert pro všechny slušný lidi. Lidé byli plní naděje toho, že ten marazmus 41 let je u konce. A teď konečně nastane ta doba spravedlnosti, blahobytu všeobecného a bude se vlastně už říkat jenom pravda. Karel Kryl měl rozhovor, který je na YouTube dohledatelný, já tady zkusím dát odkaz. A v tom rozhovoru varuje před tím, že v podstatě na těch starých strukturách se nedá stavět demokracie západního typu tak, jaký Karel Kryl 20 let znal z Bavorska, konkrétně teda z Mnichova, hlavního města Bavorska. Mnozí si ťukali na čelo, když říkal, abychom si nepískali, že je to teprve začátek a že nás čeká velmi dlouhá cesta k právnímu státu. Rozhodně nepatřil mezi ty, kteří vykřikují, že, nebo vykřikovali, že ta stará generace musí vychcípat, tak jako nám to tady předvádí abstinující alkoholička Holubová. Ale upozorňoval, že s těmito lidmi a s poradci, mezi které on nepatřil, což mně přijde neuvěřitelný, Václava Havla, je minimálně 200 aktivních estébáků. Jestliže jakoukoliv společnost postavíte na základech, a já teď nevím, jak jinak slušně to říct, než v hovnech, tak z toho vždycky bude jenom průjem. A smrad, a hnus, a pachuť, a nechutenství. A nikdy to nemůže být dobré. To je třeba jedna z věcí, kterou jsem oznámil jednomu radnímu a ještě donedávna poměrně letitému příteli a člověku, který vedl fabriku, kde měl přes 3000 podřízených. A když se tady u té jedné městské společnosti, z které jsem vystoupil, tady jsme byli podepisovat papíry u advokátky, tak jsem mu to na parkovišti řekl, že to nevidím dobře, že to nemůže dobře dopadnout, protože ti lidé, kteří tam jsou a kteří jsou ve vedení města, vyjma teda jeho osoby a řekněme ještě dvou světlých výjimek, takže ho převálcují, nás převálcují a že to nedopadne dobře, protože to není postaveno na správných základech a ti lidé nemají čisté úmysly. A to se ukázalo za několik měsíců jako naprostá pravda. A z naší společnosti je to tak, a já dám úplně jasný příklad, který znáte všichni, tak si vemte třeba Dominika Haška. Dominik Hašek, kterého jsme všichni zbožňovali, dominátora, nejlepšího brankaře 20. století v NHL, nezdolného sportovce, vynikajícího tátu, člověka, který jsem si myslel, že to má v hlavě srovnaný, tak to je dneska náš ambasador, kterého vyšleme do Evropské unie, do Evropského parlamentu, aby tam hájil tu správnou svobodu a aby donutil
všechny sportovní organizace v rámci Evropské unie a v rámci Spojených států amerických, takže NHL, hokejové, aby platili miliardy eur, miliardy dolarů za to, že si dovolí mít sportovce Rusy. To znamená absolutní nenávist vůči všemu ruskému, vůči Ruské federaci, vůči prostě všemu, co z Ruska přijde, vůči ruským lidem. Ten samý Hašek, a je to dohledatelné mainstreamu, v roce 2010 působil v KHL, což je největší, bezkonkurenčně největší evropská hokejová liga, jedna z nejprestižnějších, a troufám si tvrdit, že naprosto vyrovnávající se NHL s podmínkami, o kterých mluvil Jaromír Jágr, které měl v Avangardě Omsk, naprosto nesrovnatelnými s tím, co je v NHL. O platech nemluvě. Podpoře, supportu, komplet prostě. A Hašek si to strašně pochvaloval a moc děkoval, že na stáří může působit v KHL a že ty podmínky jsou opravdu jako víc než dobré. Ten samý Hašek tady dneska prská, viz DVTV, a mluví tady o demokracii, mluví tady o tom, že je potřeba Rusko vymazat z mapy, vyhladit Rusy, v podstatě by pro ně stavěl tábory, kdyby měl tu možnost. A to je naprosto přesný popis banality zla. Prostě člověk bezvýznamný, že jednotlivec je v podstatě bezvýznamný, se vpasuje do role spasitele a vydává to za doktrínu, kterou musí všichni přece chápat a akceptovat. Na to navazuje další věc, a to je 26.6. ve 13 hodin bude z největší pravděpodobností odvolán pan docent Ševčík. Což asi nemusím moc představovat, je to významný český ekonom, je to děkan Národohospodářské fakulty, což je nejvýznamnější fakulta Vysoké školy ekonomické v Praze, řízení podniku a tak dále, tam absolvovali lidé, jako je bývalý prezident profesor Klaus, bývalý prezident inženýr Zeman, a takhle bych mohl tady vyjmenovávat v podstatě tak hodinu lidi významné, kteří absolvovali studium na této vysoké škole. Je to jedna z nejprestižnějších ekonomických škol ve střední Evropě. Velmi dobře se umisťuje i na mezinárodním poli. A skutečně mít VŠE ještě pořád něco znamená. Nebo možná už, budu mluvit v minulém čase, znamenalo. Tady totiž vůbec nejde jenom o pana Ševčíka. Tady jde o to, že dneska je to docent Ševčík. Zítra to můžete být vy. A já jsem to zažil. Já jsem to zažil v té první vlně a vy si určitě všichni vzpomenete, jak jsem tady, a to video je virální, v podstatě viděli ho několik set tisíc lidí, kdy jsem jako vysokoškolský pedagog prohlásil, že odmítám na akademické půdě separovat studenty na ruské a neruské, nebo rusky hovořící, abych byl konkrétní, protože tam jsou studenti z Dágestánu, Tádžikistánu a podobně, což jsou samozřejmě státy dneska teda SNS, ale zároveň jsou to státy bývalého Sovětského svazu a mluví se v nich rusky. A nebo ruština je tam úřední jazyk. Což byla i na Ukrajině, jako jo, mimochodem. A že to odmítám separovat, ty studenty. Že to nepatří na akademickou půdu. Proto jsem byl ne ani vlastně vyhozen, já jsem nedostal prodloužení smluv. Přestali mě zvát. Nejdřív mě přestali zvát na ekonomické fakulty, potom mě přestali zvát na pedagogickou fakultu a v podstatě
Dneska přednáším už akorát zdravovědu na autoškole, za což jsem moc rád a za to děkuju společnosti Benassi SRO Štefanovi, protože opravdu jako to je člověk ryzího charakteru, takových lidí už dneska moc nepotkáte. A to není jako jenom otázka finanční, to je otázka to, že vás něco baví. Všechno se nedá dělat pro prachy. A ten marasmus je šílený, přátelé. A pokud my tohleto dovolíme, pokud my skutečně dovolíme to, že tady budou vyhazováni lidi z práce, jako paní magistra Bednářová a její teď teda úspěšný soud, ale přátelé, tam odvolání a já si nemyslím, že to dopadne úplně dobře. Začíná mi trošičku obavy. Protože samozřejmě ta úderka okamžitě jako nastoupila. Jak je to možné, že se demokraticky nerozhodlo o tom, že paní učitelka by měla být pověšena pro výstrahu ostatním, aby si to náhodou další pedagog nedovolil. Takhle to vidím já, přátelé. Začíná mě to jako velmi štvát. Jako mě to štve celou dobu, ale se to jako stupňuje. A my proti tomu prostě musíme začít bojovat aktivně a začít tyhle ty věci řešit. A teď nemyslím nějakým jako poblázněním toho, že tady budeme chodit a napadat soudy a podobně. To akorát zesměšňuje celou národoveckou scénu. Jistě jste si všimli, že já tady nikdy zcela zásadně nepomlouvám lidi z té vlastenecké scény. Ne, nebudu to dělat. Nesnížím se k tomu, protože to je voda na mlejn pěti demolice. A víte, z tohoto právě jako celé je, ta vláda je postavená pod vodem, takže se vracím k tomu, o čem jsem před 10 minutami začal. Ta vláda je postavená na podvodu, takže nemůže dělat nic jiného než podvody. Ti lidé nejsou čistí. Já nevím v absolutní křišťálovou čistotu, jak kdysi, dej mu pán Bůh lehkou zem, říkal Stanislav Gross, čistější než křišťál. Ale věřím v to, že mezi námi je určitě spousta slušných lidí, kteří by měli jít do politiky a měli by to měnit. Protože do demokratických principů nepatří anarchie, viz 30 po Praze, prostě vůbec jako nemyslitelný, nepatří progresivismus, nepatří na školy progresivismus, vůbec ne. A do demokracie patří pluralita názorů. Znamená, že sebeblbější názor má právo na to, aby byl vyslyšen. A poté demokraticky ta většina si rozhodne o tom, jestli to přijme, anebo nepřijme. Dneska je to postavené tak, že s prominutím kdejaký blb, který si myslí, že je kůň nebo měsíc, tak má ne stejná práva, ale výsady na život. Na přednostní právo prosazovat svoje názory. A čím je to sebeblbější a hloupější, tak tím víc má šanci, protože se na to nabalí ty neziskovky, které podporují ty jednotlivé státy, například 27, a může prosazovat tyhle ty svoje názory nad názory té většiny. A to mně teda přijde velmi nebezpečné. Viz Istanbulská úmluva a tak dále. Všimněte si, že to vždycky na počátku má nějakou i třeba dobrou myšlenku. Protože určitě třeba, co se týče ekologie, tak nikdo z nás nechce si zabordelařit zemi. Ale stejně tak je hloupé myslet si, že elektroauty v Evropě vyřešíme celosvětový problém plastů v oceánech například, nebo oxidu uhelnatého, nebo oxidu uhličitého. Nesmysl, absolutní nesmysl. A na druhou stranu, lidé, kteří mají co říct, tak jsou umlčováni, ušlapáváni a jsou jim upírána práva. A to s demokracií nemá ale jako vůbec nic společného. To je progresivistický fanatismus té jediné správné strany a cesty.
To samé platí například o tom, když někde čtu, že a za to můžou děti a tohle. Ne, to není pravda. Za těmi dětmi jsou rodiče. Ty děti ještě nejsou schopni diferenciovat, rozdělit si, pochopit a analyzovat to, co se děje, viz to natočení té učitelky. Tam prostě samozřejmě, pokud by ta společnost byla normální, tak by on dostal důtku, zavolali by se rodiče a řeklo by se, podívejte se, jako tohle to není možné, prostě nemůžete si tady natáčet při vyučování učitele a učitelku. Na vysoké škole je to něco jiného, tam jsem to studentům dovoloval, aby si tu přednášku natočili, neměl jsem s tím problém. Ale nemyslím si, že to patří na základní školu, vůbec ne. A ještě vychvalovat to, že to někdo natočil, jaký je to hrdina. Ne, to není žádné hrdinství. A já si myslím, že potom, až dojde do nějakého věku, kdy bude schopen si zhodnotit, analyzovat to, co se vlastně stalo, tak se bude hluboce stydět ten člověk. Protože vlastně zlikvidoval tu učitelku. A ta učitelka má právo na blbej názor. Já s ní vůbec nemusím souhlasit. Jo. Já si dokonce jako myslím, že to, co tam říkala, tak jako se o tom dá polemizovat. Ale patří to do té výuky a patří to ke kritickému myšlení. To znamená, ten student si může myslet a říct, ano, prostě já s váma nesouhlasím, paní učitelko. Ale nemá právo na to si někoho natáčet a diskvalifikovat, diskreditovat tu osobu. A to je věcí výchovy, to znamená těch rodičů. Těch okolností, které jsou. Takže přátelé, já se budu těšit na debatu a tady si myslím teda, že bude velmi výživná. Má to skoro 17 minut, omlouvám se za tu dobu, ale považoval jsem to za velmi důležité. Přátelé, mějte krásný zbytek víkendu, uvidíme se u co týden dál, v neděli určitě a dneska večer u večerních zpráv. Mějte se krásně, přátelé.